Leží Viktor Kožený na Bahamách složený. Namohl si šlachy, jak počítal prachy. Dostal pro svý Harvardy ode mě i od Jardy, i od Lídy a Pepíka, též si hráli na dýka. Viktor leží na své jachtě, mám úspory v jeho plachtě. Myslí na mé zisky, pije irskou whisky. Odpočívá v palmy stínu, má $100 na vteřinu. Ne, to nejsou žádní keci, pomohla jsem dobré věci. Tak s radostí volám, Viktor už je kožený, já jsem ještě holá. Ten tyky, 2 špalíky, on vyletěl z republiky jako velký boss. Holt měl na to nos. Jezdím s dobrým pocitem do kolbenky olcitem. Budu šetřit dnes a denně, na Bahamy přirozeně. Viktor tam má ostrov svůj, z něj kousíček je i můj. Když nebudu jíst a pít, na letenku budu mít za 5 nebo za 6 let. A pak už nečeká svět. Že jsem byla jeho dykem, přiletí pro mě vrtulníkem. Ukáže mi bazén, vilu, pošle pro drink svou gorilu. Za dividendy za ty roky už mám právo na nároky. Vyplatí mne ihned zřejmě, tam v bahamský spořitelně. Než budeme mít tuhle schůzku, už bude těžit naftu v Rusku. Na nově místo Dallasu bude Viktor v Donbasu. Já budu jeho Suelin, budem spolu těžit plyn. Ten tyky, 2 špalíky, Viktor trhá z fíku fíky, bez klobouku boss. Polipte si šos. Však smůlu mám až na paty, Viktor už je ženatý. Je však pozdě na stezky, už dal svůj slib manželský. Tak i když se mi líbí, vím, že splní, co slíbí. Pochopil.